Hudba. Cítím se jako sluníčko. Jako jaro. Jako by něco bylo ve vodě a já. Hluboký ponor. Cítím se tak lehce. Jako bych to dokázal. A nic ve vesmíru nemůže vzít. Přesně to. Teď to vidím jasně. Nic mě nezlomí. Hudba. Potlesk. Hudba. Hudba. Jdu. Hudba. Hudba. Vítejte na Národní univerzitě. Singapurská škola Yong Lulin. Webinář o zdravé dlouhověkosti medicíny EHM. Děkujeme, že jste se k nám připojili, je to naše první představení července, přicházím k vám z Zurich, ale je to tak trochu celá portugalská. Dnes večer, takže, kromě mě, takže budeme nadšení. O tom náš řečník je. João Pedro M. de Mogales, vím, že mám. To je špatně, ale snažil jsem se. A on nám opravdu dá. Zajímavá přednáška o dlouhověkosti, kterou chci. Připomínám vám použití funkce QA. Ptát se a Diogo také od. Portugalsko, k těm otázkám se dostaneme. A požádej je za tebe. Dnes večer, než se dostaneme k Johnu Pedrovi, budeme slyšet 2 prezentace. Mladší řečníci v The Healthy, program dlouhověkosti první je Sabrina Adam, která nám bude vyprávět o nějaké vzrušující výzkumy od ní, laboratoř. Druhý je od Basila Kua, který bude popisující nedávný článek o roli TDP-43 a neurodegenerace. Děkuji za úvod jako. Zmínil jsem, jmenuji se Sabrina, jsem výzkumný asistent pod doktorem Dojalem a dnes vám představím naše laboratoř, která je regenerací tkání. Opravárenské laboratoře, stejně jako některé z projekty, do kterých se pouštíme. Naše laboratoř tedy primárně pracuje s kardiovaskulární a kmenové buňky a naše výzkum se zaměří na získání hlubší porozumění o kardiovaskulárním a stárnutí kmenových buněk a také používání kmenových buněk a podobně. Můžeme z nich produkovat a odvodit jako léčba k obrácení nebo zpomalení proces stárnutí. Co jsou to kmenové buňky? Slouží především k vytvoření nových buněk pro tělo, k růstu i nahrazování. Všechny poškozené buňky mohou být definované 2 velmi jedinečnými charakteristiky. Jednou z nich by byla schopnost samoobnovovat se nepřetržitě a za druhé by bylo rérijní síla, což je schopnost transformace do mnoha různých typů buňky. Len a běžný omyl o STEMu. Buňky, které máme, jsou pouze. Zjistili jsme, že jsou nalezeni jen v kostní dřeň, ale ve skutečnosti mohou být. Vyskytuje se v různých dalších orgánech, například mozek, játra, srdce v krvi a tuku, buňky. Existuje mnoho různých způsobů, jak může využít terapeutický potenciál. Kmenové buňky, například jeden z našich projektů, kterým se věnujeme, Eulsemia disorder, což je dědičná genetická porucha, ovlivňující schopnost červené krve, buňky k adekvátnímu dodávání kyslíku. A náš projekt si klade za cíl tuto schopnost využít. Přeprogramované kmenové buňky nebo IBSC stand-in pro indukované perverzní kmenové buňky. Jako léčba této nemoci. Proto máme v úmyslu nejprve shromáždit bukální buňky nebo orální buňky vápníku pacientů a korigují tuto genetiku. Mutace a nakonec jejich transformace do terapeutických buněk dříve. Znovu je zavádějí pacientům. Není tedy třeba zmiňovat, že terapeutické potenciály kmenových buněk jde dál než jen buněčná terapie, jako je jedna z nich, zmíněné dříve, a kmenové buňky. Může být také použit jako tovární test pro produkovat terapeutické biomateriály pomocí sbírání jejich sekretů, že tato sekreč se nazývá sekretum IT. Skládá se ze 2 složek cytokinů a extracelulární vezikuly, které obsahuje materiály jako proteiny a růstové faktory, enzymy, dokonce i genetické materiály jako DNA a mRNA. Takže obsah sekretorů pomáhá
Nejprve chránit buňky před dalším. Vlivy, které způsobuje, vznikají zprostředkováním zánětlivé reakce buněk. A za druhé propaguje regenerace, abychom mohli opravit poškození buněk. Budu aplikovat terapeutický potenciál kmenových buněk do studie zahrnující pacienty s progerií. Progerie je tedy vzácná genetická porucha, kteří pacienti trpí předčasným stárnutím a často umírají v raném dospívání, kvůli kardiovaskulárním onemocněním. V této studii představíme sekretovaný sekretom odebraný z kmenové buňky plodové vody a my. Vložte je do srdce pacienta. Buňky a předpokládáme, že posvátné kupole zprostředkovává zánět reakce srdečních buněk progerie, pacienti. Aby bylo možné řídit zrychlení vývoj kardiovaskulárních onemocnění u tito pacienti. A nakonec bych rád zmínil jednu ze zvláštních strojů, které máme. Naše laboratoř, která je Luminex Machine a stroj využívá tento laserový systém. Technologie, která detekuje specifické biomateriály a vzorky, například. Tady máme nějaké tajemství, které mi hrál jsem na těchto magnetických přizpůsobitelných korálky. Připojí molekuly obsažené v cypriton. A když stroj vyhodnocuje vzorky, pomocí laserů generuje nějaká data. Pro nás to nám umožňuje rozpoznat biologické materiály v tajné kopuli. Jinými slovy, tento stroj umožňuje nám detekovat a kvantifikovat biomateriály v daném vzorku. To je pro dnešek vše, moc děkuji. To je tvůj zájem a pozornost. Upřímně si vážím příležitosti. Představil speciální program poděkování Der Refinery a Der Moritz Ibery Render pro všechny obrazy, které byly vytvořeny. Prezentace děkuji. Ahoj všichni, jak jsem zmínil, jmenuji se Basil, postgraduální student na škole NUS medicíny. Věděli si, že naše mozky zmenšují se s rostoucím věkem, ovlivňující naše kognitivní schopnosti, jako je učení a paměť. A přesto dodnes jen škrábeme povrch při pochopení děsivé degenerativní účinky stárnutí. Usnadnit identifikaci. Léčbu, kterou musíme nejprve pochopit, jak různé typy buněk, které se skládají. Celý náš mozek by mohl přispět k škodlivé účinky, které často vidíme. Stárneme a přesně to jsme. Děláme zde v laboratoři molekulárních neurální degenerace vedená doktorem Lin Soul Chin. Stárnutí je tedy nevratné. Proces, který probíhá v každém jednotlivém. Jeden z nás, jak mozek stárne, se mění. Mikroprostředí mozku začíná. Projevují se tyto změny, například přítomnost proteinových agregátů, dysfunkce lysozomů stejně jako celulóza v podstatě. Ačkoliv stárnutí je běžně známo jako hlavní rizikový faktor pro neurodegenerativní onemocnění. Nemoci přesný mechanismus zatím nebyl znám, být identifikován. V naší laboratoři je jedním z klíčových proteinů. Zájem je TDP-43. Za normálních podmínek je TDP-43 převážně lokalizované v rámci jádro, kde se váže jak na DNA, tak na RNA. Je také známo, že hraje na klávesu. Ale v životním cyklu RNA, kde se podílí na syntézovém zpracování. Stejně jako transport RNA. Ačkoliv se většinou nachází v jádru, TDP pro strom může schuterovat do cytoplazma, na které se podílí. Procesy jako překlad z RNA na proteiny. Avšak u vícenásobných neurodegenerativních nemoci jako amyotrofní laterální skleróza a Alzheimerova choroba TDP, protože strom ztrácí svou převahu v jádru a začíná se hromadit uvnitř cytoplazma tato změna polohy, což vede ke ztrátě normální hodnoty, funkce. Co situaci ještě více komplikuje, je skutečnost, že tento jev děje se v obou neuronech, které jsou základní jednotky mozku také. Jako podpůrné buňky mozku, známé jako gliové buňky. Například kolem 97% pacienti s ALS a 36% ze zdravých starších jedinců byli pozorováno, že existují formace TDP pro 3 agregáty v cytoplazmě. Kvůli obrovskému množství procesů prováděno také TDP-43 a projevy agregátů u většiny typy buněk v mozku. Není překvapivé, že dysfunkce TDP pro strom může přispívat k nemoci. Dříve několik laboratoří spolu s jiní selektivně smazali TDP-43 v motorických neuronech stejně jako subpopulace gliových rostlin pro pochopení. Ztráta funkce TDP fotografie by mohla být přispějí k neurální degeneraci. Tyto studie dohromady zdůraznil, že různé typy buněk mozek má odlišnou závislost na TDP-43. Většina těchto studií však byla provedena uvnitř míchy, proto jsme chtěli zaplnit mezeru ve znalostech.
Porozumění normálním funkcím. HDP pro 3 specifické buňky. Mozek a jak může být ztráta funkce. Přispívá k neurodegenerativním onemocněním. Konkrétně smazat protein z. Zájem o typ buňky využíváme. Geneticky upravený myší model na. Generujte buněčně specifickou deleci TDP. Pro následně přijmout jeden z klíčů. Oblasti, které nás zajímaly. Známý jako hypokampus, protože hraje významná role v učení a paměti, která je často ovlivnění stárnutím a neurodegenerací. Nejprve provedením buněčné biologie. Studie jako imunohistochemie. Snažíme se identifikovat viditelné změny. Tomu došlo, když byl TDP-43 smazán. Nakonec jsme si všimli, že struktury buněk se výrazně změnily. Změněné u mutanta ve srovnání s kontrolní myši a také umístění. Buňky byly narušeny, když TDP-53 je smazán. To spolu s tím, že tam bylo kolem 20% snížení objemu. Hypokampus u mutantních myší naznačuje, že TDP-43 potenciálně hraje monumentální role ve vývoji hypokampus nebo udržování kmenových buněk. To by mohlo nepřímo vést k pokles kognice pozorovaný při stárnutí. Objasnění základní role. Dysfunkce TDP-43 doufáme, že rozšíříme naše porozumění a potenciální usnadnění. Objev léčebných postupů pro neurodegenerativní onemocnění k dosažení zdravé stárnutí. Děkuji za váš čas. Doufám, že najdete tento úryvek informace zajímavé stejně jako já. Dr. De Megales absolvoval v roce 1999. Znáš univerzitu z rodného města v Portu. A pak jsem získal doktorát na Univerzita v Nemure v Belgii. Po postdoktorandské práci u George Churcha na Harvard Medical School nastoupil do University of Liverpool v roce 2008 a byl jsem tam až donedávna, kdy rozhodl se přestěhovat na University of Birmingham. Povede genomiku stárnutí a laboratoř na omlazení, nechám ho říct trochu o jeho výzkumu, ale také přednesl řadu TEDx přednášek. A je to hlavní školník mládežnické biologie, terapie. Což se dívá na částečnou přeprogramování, takže je toho spousta. Je skvělé tě mít na zobrazit název přednášky je řešení. Stárnutí z domova pomocí výpočetní přístupy. Děkujeme, že jste se k nám připojili. Děkuji, moc děkuji, Briane. Laskavá slova a pozvání a úvod. Nech mě sdílet mou obrazovku. A řeknu ti. Trochu ti to shrnu. Přehled některých projekty, na kterých jsme se podíleli nedávno a některé zvlášť. Výpočetní přístupy, vidíte mé snímky. Ano, jsme v pohodě. Dobře, to je skvělé. Takže ano, ještě jednou děkuji za pozvání a příležitost vyprávět trochu o naší práci. Takže začnu stručným úvod a pak zmíním některé z výpočetních analýz, které jsme měli. Dělám to, nepotřebuji dobře. Vzhledem k série zaměřená na dlouhověkost nepotřebuji, abych tě přesvědčil o důležitosti. Výzkum stárnutí a dlouhověkosti tak. To přeskočím, jsem si taky jistý. O čem víš? Dopad pandemie. O našem způsobu života a našem způsobu práce. Že COVID-19 měl velký dopad HMA. A já se zaměřím hlavně na výpočetní přístupy a opravdu jak z domova toho můžeme udělat. Výpočetní přístupy k rozvoji. Naše znalosti o dlouhověkosti stárnutí. A intervence. A potenciální terapie. A samozřejmě COVID-19 je onemocnění podmíněné věkem. Jak jistě víte, i my o tom víme. Toto jsou data z Číny od začátku pandemie, ale je to dost podobné napříč. Opravdu to ukazuje exponenciální nárůst úmrtnosti z COVID-19 s věkem. Že je to jasné a vzhledem k věku snadné nebo jinými slovy. Něco se děje s našimi těly, co predisponuje k různým nemocem. Včetně rakoviny, kardiovaskulárních onemocnění, neurodegenerativní nemoci a samozřejmě mnoho infekčních nemocí COVID-19, ale zápal plic, běžná chřipka je samozřejmě mnoho, u starších pacientů je mnohem nebezpečnější, takže se něco stane. A je jasné, že to musíme pochopit. A nakonec bych chtěl rozvíjet zásahy pro něj. Bohužel to stále nemáme. Chápeme, proč stárneme, myslím tím, že my rozumím některým změnám, takže dochází ke změnám v imunitním systému pro příklad takže chápeme některé změny, které přicházejí s věkem, ale my nechápu příčinnou souvislost. Nechápeme, co pohání.
Jaké molekulární mechanismy buňky? Mechanismus, fyziologické mechanismy jsou řízení procesu stárnutí nebo který chce mechanismů, ale proto nemáme opravdu pochopit hierarchii toho, co se děje během stárnutí, i když my jsou si vědomi některých změn, které nastávají během stárnutí. A to je velký problém. Určitě existují teorie o stárnutí. Znáte mnoho DNA telomerů. Poškození oxidačním poškozením. Asi jo. Jsem si jistý, že znáte znaky stárnutí. Ale můj názor je, že nevíme, jestli jsou pravdivé nebo ne. Ve skutečnosti loni s Davidem Jamesem jsme publikoval tuto kritiku. Znaky stárnutí v tom smyslu, že jsou zajímavé jako a užitečné jako úvod, ale možná z mechanistického hlediska se mýlíte, že jejich hypotéza a mohou nebo nemusí. Není to správné. A to též platí pro pilíře stárnutí, které Brian byl zapojený do toho, myslím, že jsou dobré hypotéza. Ale ještě nejsou prokázány, takže myslím, že ještě musím udělat hodně práce, aby se to skutečně ukázalo. Jakýkoliv z těchto mechanismů je opravdu příčinné stárnutí a mohou se mýlit. Možná je tu ještě něco dalšího, co jsme chybí, to je opravdu hnací silou stárnutí a my se teprve identifikujeme. Cestující stárnoucí místo řidičů. Stárnutí. Takže s tím řečeno, že je tu. Došlo k velkému pokroku v oblasti stárnutí a jsem si jistý, že znáte velké pokroky, které jsme viděli v oblasti genetiky a dietní manipulace stárnutí, modelové systémy, takže jen velmi stručně Jako úvod výš od H1. Byl identifikován v NC elegance Tomem Johnson a kolegové, to bylo obrovské pokroky v oboru od Cynthie Canyon, Gary Roof, Lenny Gordanti a mnoho dalších to opravdu ukázalo. Proces stárnutí je překvapivě plastický. Abychom mohli manipulovat s jednotlivými geny. A to má významný dopad na proces stárnutí. Takže tohle jsem vždycky našel fascinující a vlastně když jsem byl doktorant, začal jsem tuto sbírku databáze a nástroje nazývané dehumanizace. Genomické zdroje. A tak jedna z databází, kterou jsem začalo. Bože, to mě nutí cítit se starý, ale bylo to ono. Bylo to asi před 20 lety, byl to gen. Databáze věku genů souvisejících se stárnutím. Že je to kurátorská databáze. Mám pocit, že se dívám do literatury. Ale máme i jiné lidi, kteří přispívají. A pak se podíváme na geny, jednotlivé geny a když geneticky ji manipulovat. Mutace nadměrné exprese zmlčení. Pak mají významný dopad na stárnutí před charitou. A tyto databáze se vyvinuly do benchmarkové databáze v oboru. Mají stovky tisíc, návštěvníci stovky citací A tak mimochodem také. Mám také na Facebooku a Twitter stránky s nejnovějším článkem, takže pokud právě jsem zveřejnil zajímavý článek, je tam, takže pokud chceš zůstat, držet krok s nejnovějšími. Biologie stárnutí. Noviny a zprávy. Zveme vás, abyste sledovali náš Twitter nebo Facebookové stránky, ale zpět k věku genů, že si myslím, že je to opravdu odraz. Jak moc jsme v oboru pokročili. Myslím, že je to docela pozoruhodné. Takže tohle je nejnovější verze. Jinha a jak vidíte, existuje více než 2000 genů. V modelových systémech, kdy můžeme geneticky je manipulovat, mají významný dopad na dlouhověkost stárnutí, takže jen u červů je téměř 900 genů. Přes 900 much myslím, že tam je manipulace s jedním genem u červů. Ve skutečnosti je to jiná alela věku, taková, která téměř prodloužila délku života 10krát více, což je docela pozoruhodné, že vy upravujete jeden gen a to nutí zvířata žít místo několika týdny několik měsíců, takže je to docela pozoruhodné, jak moc jsme pokročili. Dokonce i u myší, které samozřejmě jsou složitější než červy. Máme přes 100 genů, které ovlivňují stárnutí nebo dlouhověkost v mém hledání, urychlení stárnutí nebo stárnutí. U myší a dochází ke zvýšení životnost až přibližně 50%. Že si myslím, že je docela pozoruhodné, jak mnoho pomsty v tom, co nazývám Gerund tone. Je skvělé, že máme všechny to manipulace stárnutí, které můžeme manipulovat stárnutím v modelových systémech. Zvířecí modely myslím, že je to obrovský průlom pro toto pole. Že je tak nějakým způsobem vždycky si to myslím, z genetického hlediska. Je, když se nad tím zamyslíte, genom. Lidský genom má 3 miliardy párů bází. 20 000 genů kódujících proteiny, Bůh ví, kolik nekodujících genů má. Ale opravdu velmi malé změny. Genom může mít významný vliv na stárnutí, které můžete mít velmi malé. Úprava genomu a urychlit stárnutí nebo stárnutí při nejmenší v modelových systémech tedy tak a
Není důvod si myslet, že to nemůžeme udělat. Stejné u lidí, takže je to docela pozoruhodné, jak máme tento digitální kód. EH v DNA, která může být velmi relativně jemné změny mohou mít významný dopad na dlouhověkost stárnutí. A to jsem vždycky našel fascinující už od chvíle, kdy jsem začal. No i když jsem byl bakalář, přišlo mi fascinující jak informace pro život byly zakodovány v genom a pak později, když já začal jsem pracovat na tom, jak moc to stárne, dopady na stárnutí a dlouhověkosti. Že na jedné straně si myslím, že to je fascinující, ale na druhou stranu také to znamená, že se musíme snažit. Rozumím. Genom se snaží rozluštit gen a snažte se tyto informace pochopit, ale samozřejmě je tu spousta genů, protože zmínil jsem, že je tu 2000 genů v modálních systémech, které ovlivňují stárnutí a samozřejmě s sebou komunikují, jiné a s prostředím, nelineárními způsoby, takže opravdu. Výzvou nyní je pochopit. Myslím, že jsou to komplexní systémy jako celek. Nejen stárnutím, ale i biomedicínský výzkum a biologie stává se matematickým problémem. Pocit, že generujeme velké množství dat a posun je opravdu zgenerování velkého množství dat. Analýze dat a to je opravdu to. Výzva nyní. A když přemýšlíte o komplexu, proces jako stárnutí, které má stovky, tisíce genů, ovlivňování je opravdu náročné. Vy přinesli ty kvantitativní přístupy a modelování a výpočetní způsoby, jak opravdu pochopit komplexní fenotyp ze všech těchto stovky tisíc interagujících části. A tak to je to EH. To je jeden z konceptů, které máme. Soustředím se na to, abych to pochopil. Složité systémy z jednotlivce, komponenty. Že myslím, že naše laboratoř máme různé. Soustředím se a nemám čas na to. Detaily o všech. Ale obecně řečeno, samozřejmě máme zaměření na stárnutí a genetiku. Děláme práci na úpravách stravy, o které se krátce dotknu, uděláme něco. Práce na evoluci, kterou nemám. Dnes je čas jít do detailů. S buněčnými modely dlouhověkými druhy. Zaměřujeme se také na složité nemoci, o kterém se dnes stručně zmíním. A děláme hodně práce na výpočetních a systémové přístupy a je toho hodně. Výpočetních přístupů v tomto ohledu, různá porozumění těmto různým procesy. Tak ti to dnes řeknu. No řeknu ti to, o některých víš jen velmi stručně, různých projektů, na kterých jsme se podíleli. V poslední době při aplikaci výpočetní strategie opět věci, které můžete dělat z domov, aplikace výpočetních metod a přístupy k získávání nových poznatků. Mnohé z nich, no alespoň některé což jsme pak testovali. Experimentálně buď buňky, nebo spolupracovníci. Tak vám povím o několik z těchto a pokusit se vás přesvědčit, že tyto výpočetní prvky opravdu potřebujeme. Přístupy k pochopení všech dat, které generujeme. Že bychom to pravděpodobně dali a před pár lety a novíš. Že jsem dělal doktorát vlastně v buněkách. Esence. A pak jsme před pár lety začali. Zaměřuji se opět na buňky v podstatě. Snažím se to pochopit z perspektiva složitého fenotypu, takže jen krátké představení, takže já mám tendenci definovat senescentní buňky jako buňky, které by dělit, ale nedělí. A nenahradí nevratně přestat dělit. Takže takhle to dělám. Já mám tendenci definovat senescentní buňky. Teď. Zdá se, že se to alespoň děje. U myší je to, že senescentní buňky se hromadí v normálním stavu, tkáně, buď kvůli zkrácení nádoru, nebo mechanismy vyvolané stresem. A pak narušují funkci tkáně. Vylučují zánětlivé cytokiny. A přispívají k zánětu. A je o to velký zájem. Vývoj terapií, jako je analytika, která konkrétně ablátní senescentní buňky může pomoci při onemocněních souvisejících s věkem a s agenty pracujícími na různých společnostech. Téma jako Unity a mnoho dalších, takže je to velmi aktivní oblast výzkumu. Takže dobře, tak to je. Buněčné stárnutí, takže jsme se snažili přinést některých našich výpočetních a systémových biologické přístupy k problému buněčné synapsy jsme proto provedli různé analýzy, které velmi stručně shrnují jen pár snímků, takže v podstatě první věc, kterou jsme vlastně udělali. Před lety jsme dělali tuto metaanalýzu transkripčních termínů genové exprese. Profily buněčného stárnutí jsou tedy tyto. Mimochodem, mladé fibroblasty a tyto jsou senescenční fibroblasty.
fotografie i vzal o nás před 20 lety nebo téměř před 20 lety, kdy. Mimochodem byl jsem doktorant a také jsem byl. Vidíte senescence buňky, jsou to mnohem heterogennější, dlouhý, velký a proto morfologicky. Jinak a pak jsou tu další značky. Buňky v podstatě můžete použít, i když neexistuje jeden univerzální ukazatel, ale každopádně v tomhle množství vícerozměrné analýzy. Začali jsme genovou expresí, metaanalýza pro identifikaci signatur. Buňky v podstatě. A my se díváme na to, že jsme identifikovali tyto podpisy z více než 500 geny. Nadměrně exprimované v buňkách v podstatě a více než 700 genů klesá v buňkách. Podstata, takže jsme našli tento podpis. Buňky v podstatě myslím, že jsme dělali jiné věci, které jsme zkoumali v literatuře. Manipulace s geny se snaží odvodit, pokud některé z těchto genů jsou příčinné nebo ne, pokud jsou to promotory nebo inhibitory buněk. Sepenescence, takže děláme další analýzy. Já nebudu zacházet do detailů, ale v podstatě jsme to měli. Skupiny genů zvyšuj a nyní reguluj buňky. Aktiva a dělali jsme různé sítě. Analýza není jeden z typů sítí. Na co se zaměřujeme, jsou expression sítě. Tak rychlé vyjádření, takže v podstatě pro 2 páry genů, které můžete hledat. Různé podmínky a podívejte, jak silně to korelují. Vyjádření mezi sebou. A geny mají tendenci velmi korelovat. Silně s výrazem mají tendenci. Mají podobné funkce, nebo alespoň účastnit se podobných cest. A z toho můžete budovat sítě. Na základě síly jejich společné exprese. A z těch přednášek můžete získat různé poznatky, myslím, že jsme to udělali takhle. Tahle velká recenze, vlastně je to velká. Papír před pár lety z Particular. Citko Van Damme byl studentem počítačové techniky v naší laboratoři. Opravdu poháněl tento směr práce. Analýza koexprese. Ale ty to zvládneš. Víš, velmi stručně se můžeš podívat na regulační interakce. Můžete dělat funkční obohacení. Analýza a můžete najít nové regulátory konkrétního procesu. A ty můžeš také. Použijte vinu podle asociace vinu podle. Analýza asociace pro identifikaci nových kandidáti. Takže pokud máte konkrétní gen, spojená s nemocí, která interaguje s mnoha geny. Některé z těch ještě nebyly studovány. Kontext té nemoci, myslím, že můžeš. Dělejte zatím statistiky, ale můžete se pokusit upřednostnit a identifikovat nové geny pro studie založené na jejich vlastnosti sítě a jejich umístění. Síť Stárnutí. Geny spojené se stárnutím nebo nemocemi. Abych vám ukázal příklad, udělali jsme to. Pro buňky v podstatě. A ještě jedna velmi krátká věc. Než to ukážeme, takže vlastně. Vyvinul jsem zejména cyko a nyní. Jiní v laboratoři vyvinuli sadu nástrojů pro analýzu koexprese, pokud máš zájem, říkají genovi přátelé. A v podstatě děláme. Stáhneme všechna data, která můžeme získat. Naše praktická zkušenost. Začali jsme s mikroarrajem, který používáme. RNA-seq data, takže trvá dlouho. Stáhněte data o datu, je to jeden z úzká místa této analýzy a pak mi postavte a mapa koexprese celého genomu kódu, takže mi mít 80 000 trends dětí do roku 2000. Přepisy a můžete použít tento nástroj například k odvození funkce nestudovaných genů, tak jsem řekl. Víš, jestli máš gen, který interaguje s mnoha mitochondriálními orgány, šance genů skutečně hrají roli v mitochondrie a můžete je použít. Upřednostňuj to, jak jsem zmínil, pomocí viny. Metodou asociace pro stanovení priorit. I s asociacemi na jakýkoliv gen nebo se omlouvat za jakoukoliv nemoc či proces. Pokud máte počáteční seznam genů pro ta nemoc nebo proces, takže myslím, že máme. Tu knihu jsme před několika lety vydali. Teď je to preprint, který je aktuálně odesláno s novou verzí, ale já zveme vás, abyste se podívali na naše nástroje a stáhněte si naše data pro vlastní tvorbu. Analýza koexprese, že v podstatě bychom postavili Salson. Esence rychlé exprimní sítě, která je to, co tady vidíte. A jak vidíte, geny ze sítě, do které se schlukují různé skupiny a každá z těchto barvy představují konkrétní funkci. Ve skutečnosti si přesně nepamatuješ barvy, ale víš, že jednu z těchto znám. Schluky budou dělit buněčné dělení nějaké. Dalšími jsou reakce imunitního systému. Jiné bude oprava DNA a jakmile to, že se schlukují do konkrétních částí, procesy. Což dává smysl, protože víme. Buněčné stárnutí zahrnuje všechny tyto aspekty. Procesy, ale co můžete také dělat, je, že to můžeš použít. Vlastnosti sítě a vina. Asociace pro identifikaci kandidátních genů. Na základě jejich postavení v síti. Že zde máme náš síť seznam. Geny a také jejich interakce. Takže máme geny, které nejsou spojené s buněčným sepencí, ale můžeme se podívat na to nejpravděpodobnější. Můžeme je seřadit podle toho, jak silně jsou umístěn v síti. Takže, abych to zkrátil, my
Zkoumal různé vlastnosti sítě i. Nemám čas zacházet do detailů, ale v podstatě děláte pořadí genů a pak společně s kolaboranty. Testoval to experimentálně, takže experimenty se ve skutečnosti prováděly v Londýně. Dělali jsme Cleo Bishop v Queen's Mary. Univerzita což je to, co zde vidíte. Takže tady vlevo vidíte. Těch 26 genů, které jsme použili, bylo negativních. A pozitivní kontrolu. A budete mít různé značky. Senátoři z cely máte Oblast buňky máte P16, P21, takže tradiční znaky stárnutí. A když geneticky manipulujete tyhle geny, tohle je konec, už jsme skončili. RNAi, takže když zníš jako geny, vidím jich opravdu hodně, většinu. Mají určitý vliv na některé biomarkery. Sedací. Že z 26 testovaných genů bylo 6 testováno. Silné zásahy, což znamená, když mulčte je, mají silný dobře dopad na více. Biomarkery stárnutí. A bylo tam 12 umírněných hlav, které také dopad, ale v menší míře. Biomarkery stárnutí. Takže co tu ukazujeme, je, že může využít tuto síťovou biologii. Tato výpočetní analýza na. Identifikujte nové geny spojené s daný proces, v tomto případě buněčný. Stárnutí. A myslím, že jsme to dělali kvůli stárnutí. Dělali jsme to pro dlouhověkost, kterou jsme testováno v Seattlu. Udělali jsme to pro různé procesy, ale myslel jsem si to takhle. Byl docela pozoruhodné vzhledem k poměru zásahů. Byla tak vysoká, že většina genů byla. Bylo to určené bojovat, nakonec se ukázalo. Hrají nebo jsou spojováni s důvtipem se stárnutím. To je jeden typ analýzy, který máme. Hotovo, tak trochu změním téma. A ukážeme vám jiný typ. Analýza. Dobře. Že na druhý druh analýzy se zaměřujeme. On je spíše o farmakologii nebo sítích. Farmakologie. Že myšlenka je, že stejně jako vy. Dostaň. Profily genové exprese, které můžete získat. Molekulární podpisy stárnutí. Mohou získat molekuly dlouhověkosti a stárnutí můžete také získat skutečné stažení. Genová exprese. Molekulární podpisy léků a proto tento projekt jsem začal před několika lety. A tehdy byla myšlenka velmi jednoduchá. Bylo to prostě, hej, můžeme identifikovat sloučeniny léčiv, které profily se překrývají. S dlouhověkostí ale skutečně používáme. Kalorická restrikce ve skutečnosti používáme mnoho. Věci, které fungovaly nejlépe. Exprese genů s restrikcí kalorií. Profily můžu jít do větších detailů. Později, pokud budeš chtít ale v podstatě provedete tuto analýzu a pak. V podstatě jsme dostali genovou expresi, profily délky života z kalorií, omezení a pak se podíváme na více než 1000 drog a uvidíme, které drogy vyšla ven. A ukázali jsme, že ve skutečnosti byl nejlepší lék slibný, což mi přišlo velmi zajímavé. Ukázalo jsme, že jsme na správné cestě. A pak jsme to skutečně udělali v naší laboratoři. Opravdu jsme šli a otestovali 5 drog. Nejlepší drogy, které jsme dobře identifikovali slovy. Jedním z nich je repamicin, který je taková pozitivní kontrola. A z 5 testovaných léků 4 z nich vlastně prodloužili životnost. Kaloričním omezení způsobem. Takže můžeme ukázat, že tento přístup síťové farmakologie může odhalit nové sloučeniny spojené s z dlouhověkostí například jeden z nových společností malý Antoine, že znám Dioga studuje v Singapuru. Příklad. A nebudu to rozebírat, ale teď vlastně se zabýváme některými z mechanismy těchto léků, což je spolupráce s Colleen Hillel v Curychu, ale to není něco, na co bude téma. Další rozhovor. Že to je jeden z přístupů, které jsme teď zvolili. Jakýsi související přístup z hlediska. Výpočetní analýza. Je to přístupy strojového učení. Takže jsme tuhle recenzi dělali před pár lety. Zpět k aplikaci strojového učení na výzkum stárnutí i mám tendenci definovat. Strojové učení. Myslím, že dobrá analogie je, víte. Ne. Někdy na Facebooku nebo online najdete. Přesně to. Webová stránka, která vám umožní předpovědět tvůj charakter hry o trůny. Že do svých charakteristik vložíš. Víš, že jsi muž nebo žena, líbí se ti. Zabíjení lidí ano nebo ne. A pak ten algoritmus dělá. Přizpůsobuje vaše charakteristiky. Charakteristika hry o trůny, postavy. Že to je strojové učení. V podstatě algoritmus. A to, co děláme, je v podstatě stejné. Věc na buňce použití. Charakteristiky hry o trůny, které používáme. Charakteristiky genu nebo lék. Charakteristiky odpovídající. Které geny a které léky. Mají profily nebo charakteristiky, které jsou podobné těm, které byste čekali. Být spojen s dlouhověkostí. Tak jsme to udělali, jeden z prvních.
Ve skutečnosti jsme to dělali na farmakologii a to udělal Diogo, kdo byl já. Zmínil, že je teď na hovoru. V Singapuru. Kde používáme chemické a biologické vlastnosti sloučenin pro predikci nových látky prodlužující životnost. Použití tohoto přístupu k strojovému učení. Myslím, že v poslední době jsme také byli. Myslím to aplikovat na geny. Konkrétně je to práce s Alexem Freitas, můj dlouhodobý spolupracovník na Univerzita Kent. Hledali jsme na geny spojené s kognitivním stárnutím, že se snažíme o to, takže se díváme na vlastnosti. Geny dříve spojené s kognitivní stárnutí a kognitivní funkce. A pak jsme se snažili identifikovat nové geny. S tím spojeno. Vzala jsem to, abych to zkrátila, našla asi 10 genů, z nichž jeden byl při. Zaměřujeme se na epidemiologická data. Osvobození s roztomilým Edinburghem. Jedním z nich je potenciální nový vedoucí pro gen spojený s kognitivními schopnostmi, funkce a stárnutí. Takže ale můžeš to udělat, pointa je taková, že tento typ přístupu můžete použít pro. Myslím prakticky jakýkoliv problém, jak jsem řekl. Můžete to aplikovat i na Game of Thrones, stavy, na které to můžete aplikovat. Sociologické problémy, které můžete aplikovat. Jakákoliv nemoc nebo proces, kvůli kterému potřebuješ prostě začít. Viz seznam genů spojených s ta nemoc nebo proces, který je jediná věc, takže existuje mnoho aplikací pro tyto přístupy strojového učení. Teď poslední věc, kterou zmíním, je čerpá z toho, co jsem začal. Už mluvíme o tom, že jsme byli. S tím, že jsem začínal jako modelový systém. Člověk a hodně jsme dělali modelování. Organismy dělali jsme nějakou práci na myších. A také krysy, na které nemám čas. Se dostaneme do detailu, ale opravdu jeden z věcí, které chceme dělat, jsou samozřejmě. Najdi něco, co funguje u lidí, takže od něj jsme na tom pracovali a snažím se začlenit více lidských dat do naší analýzy, jak jsem to zmínil. Spolupráce s NDARy. Udělali jsme to. Projekt nazvaný Longevity Map a Database. Studií genetické asociace. Dlouhověkost. Užíváme data ze studie srdce Framingham. Ta britské biobanky. Aplikace přístupu strojového učení na objevit nové geny spojené s stárnoucí fenotypy. Jedna z věcí, kterou jsme se snažili dělat. Také s King's College London je. Hledám pacienty, kteří berou různé drogy, které dělíme do elegance, protože některé z nich se používají v klinika a podívat se na jejich epigenetiku. Hodiny, pokud tito pacienti stárnou rychleji nebo pomaleji. A jen dávat několik rychlých příkladů, které můžeme také. Podívej se například na buněčné senesci u lidské tkáně, to je něco, co máme. Hotovo. Takže myslím, máme naše podpisy buňky. Stárnutí a my můžeme skutečně. Jak jsem říkal, vyvozujte se při pohledu na literaturu. Co geny inhibují nebo podporují buňky. V podstatě. A tak můžeme proniknout do lidských tkání, které vidíte zde a sledujete, zda geny stoupání nebo dolů. A nejzajímavější je, když díváte se na promotory buněčného stárnutí. Vidíte nadmíru genů, nadměrná expresie, takže se to neděje ve všech tkáních, ale ve více kapesnících, než by byly. Očekávám, že náhodou budete mít nadměrná exprese genů, které podporují solární stárnutí, takže alespoň u některých tkáně vidíte podpisy buněk. V podstatě in vivo u lidí. A myslím tím ten poslední příklad, který řeknu. Zmínka je nedávná analýza, kterou jsme. Vlastně jsem to vydal před několika měsíci. Vedl ji Casit, vynikající PhD. Studentka v naší laboratoři. V podstatě se zaměřuje na věkovou asociaci. Vzory využívající multiomická data napříč různé typy rakoviny, takže v podstatě máš rakoviny různého věku, ale charakterizace změn u rakoviny. Použití transkriptomiky genomiky. Epigenetika. Data. A jak se to mění s věkem, takže myslím. Šlo o velmi rozsáhlou analýzu. Spolupracovníci v Londýně i já, které nemám čas zacházet do detailů. Zmíněte dvě rychlé věci. První věc je, že vidíte, tady je nárůst. Mutace a genomová nestabilita. Nádory od starších pacientů, myslím, že je to. Není to dokonalá korelace, je to velká cloud, ale tento nárůst vidíte. V mutacích a genomové nestabilitě. Starší věky. Další věc, kterou jsem si myslel, byla docela zajímavé bylo, že, říkám běžně regulovaný je, ale existuje silná korelace mezi transkriptomií. Změny a změny metylace DNA tedy. Možná transkriptomické změny jsou regulováno změnami metylace DNA. Že se to mění se stárnutím nádorů, takže. To jsem si myslel. Docela zajímavé také, zase já. Nemám čas zacházet do detailů, ale je to příklad, takže je to velmi rozsáhlé dílo. A je to dobrý příklad HM. Aplikace některých z těchto metod. Výpočetní metody pro tyto lidi. Velké lidské datové sady. Získejte nové poznatky. Takže s tím Dovolte mi jen shrnout. Říkal jsem ti to víš. Stárnutí je hlavní výzvou medicíny. Biomedicínského výzkumu ale zůstává. Tajemství biologie, myslím, že jeden z otázek, které máme v
Rád o tom později probereme, protože se na to nedostatečně soustředíme. Snažím se pochopit stárnutí, myslím to. Mohou být důvody, když můžeme to probrat později, ale je tu jeden. Hodně se zaměřuje na intervence a ne tak. Hodně o pochopení stárnutí a já bych. Argumentujeme, že stále nechápeme. Proces stárnutí máme pouze hypotézu. Zatím. Myslel jsem, že máme gené databázi, což je přes 2000 genů, které opravdu ukazuje, jak existuje digitální kód pro stárnutí na určitou úroveň, stupeň, který ovlivňuje, jak stárneme a jak dlouho budeme žít a jestli se dokážeme zlomit. Ten kód by byl to fantastické a to by otevřelo dveře pro intervence, takže to je opravdu. Myslím, že to je důvod mé práce, od doby, co jsem začal před 20 lety. A proto je tu takový důraz na laboratoř naší laboratoře v výpočetní oblasti. Se pokusí rozluštit to. Informace se snaží pochopit, jak tyto velmi složité biologické systémy. Důsledek stárnutí. Říkal jsem ti o naší celeční senescenci. Vícerozměrné. Analýza systémů, která odhalila nové kandidáta k noví kandidáti žemi. Experimentálně testováno a ověřeno, takže odhalit nové geny spojené s senescence, myslel jsem na naši síť. Farmakologické metody, které ukázaly nové sloučeniny, nové léky, které se rozšiřují. Životnost. A já ti řekl o našem strojovém učení. Metody, které, jak jsem řekl, lze použít na mnoho různých procesů a nemocí. A nakonec jsem vám řekl o lidských datech. Integrace, což je něco, co snažíme se stále více k udělání. Integruji lidská data, takže jdu na vše. Cesta od modelových systémů k člověku. Bytosti, které se snaží identifikovat, snaží se předpovídat opravdu, že to je cíl. Aby byla biologie předvídatelná, snažila se. Vyvíjejte modely, které předpovídají, které geny budou více důležité, který se spojí. Terapie budou fungovat, to je jedna z velkých výzev, kterým čelíme. Kurz farmacie. A které se snažíme řešit. Že si myslím, že můj čas je nahoru tak. Takže moc děkuji za váš čas a pozor, jen bych zmínil, myslím. K dispozici jsou dotisky všech našich článků. A myslím, že tohle je kasit, který udělal analýzu, kterou provedli, že analýza rakoviny Daniel udělal stroj. Učení a část strojů. Analýza učení. Takže moc děkuji za váš čas a pozor, rád odpovím na otázky a diskutujte dále. Díky za rozhovor, víš, že tam je. Viděl jsem spoustu otázek, které se pokusíme zjistit. Co nejvíce. Věc, která mě napadne, víš. Zmínili si, že stárnutí je tak plastické. A vy zkompilujete identifikaci genů a sestavovat databáze genů, které ovlivňují stárnutí. Co si o tom myslíš? Proč to tak je? Takže plast, myslím, když jsem začínal. Lidé z terénu řekli jednotlivé geny vlastně nebudou ovlivňovat stárnutí, i když už jsme to měli. Tehdy pár a bylo to. Lidé byli skeptičtí a teď se to zdá, jako každý jiný gen, na který se podíváte. Ovlivňuje stárnutí. No, myslím, že je to skvělé. Otázka, myslím, že to už je překvapivé, myslím, že když čtete. Některé z evoluční biologové pracují v 80. léta by řekli, že to nebude. Myslím, že by to byl jeden gen pro stárnutí. Partridge je článek o Lindě Partridge. 90. léta jako měsíce před André Bartkem. Publikoval své studie, že nejsi. Jdu najít jediný gen, který se rozšiřuje. Životnost myší a poté ochranná známka. O několik měsíců později vydal doslova. Jediný gen u myší, který se rozšiřuje. Životnost Myslím, že ano, jeden na jedné ruce, myslím. Evoluční biologie je to není. Předvídatelné, omlouvám se. Myslím, že je třeba brát s rezervou. Co vám říkají evoluční biologové, toto je něco velmi nemilosrdný. Promiň. Ty jsi to řekl, ne já, jen to chci. Informace. Gary Rufkind, myslím, že je to tak, myslím. Chci ho špatně citovat, ale on řekl něco v tom smyslu, Myslím, že je to naopak. Asi dává smysl, že stárnutí je OK polygenní multifaktoriál a že budete mít osobu. Geny, které mohou mít vliv, myslím. Mějte samozřejmě na paměti, že v mnoha tyto intervence jako c elegans. Připomíná vám, že vlastně nevíte, na co červy umírají, abys věděl. Slova možná žijí déle, ale jsou. Stárnou pomaleji. Myslím, že v některých případech ano, myslím. Například u mě růstový hormon. Manipulace s IGF-1 jsou. Ale když se podíváte na některé z farmakologické intervence napadá mě například repamicin, je to velmi robustní zásah stárnutí našich myší. Pomaleji, protože berou repamicin nebo ho berou. Jen mají méně rakoviny a umírají. Méně rakoviny. Myslím, že David Harrison už trochu udělal. Trochu práce, ale nemyslím si, že je to. Bylo to zatím jednoznačně prokázáno.
že existuje spousta způsobů, jak to udělat. Zvířata žijí méně, úha nebo víc. A to právě zjišťujeme, ale je tu jedna věc, kterou bych zdůraznil, což je vlastně nejvíce, co můžeme prodloužit. U mužů se to moc nezměnilo. Myslím, že nejvíc je kalorická restrikce, který byl objeven ve 30. letech 20. století, že to je asi 50% životnosti, takže jsme neměli, myslím tam. Zdá se, že je to ta bariéra, myslím, že můžete prodloužit životnost přibližně o 50 nebo až 50, ale zatím nevíc než to. A myslím, že to nám možná říká něco taky. No, byl jsem dobrý, to bylo moje další otázka, kterou jsem měl jen krátce v obraně. Repamicin, víš, a zároveň Lines Rich Miller přišel a řekl ty. Vědět, kdy data poprvé zveřejnili, ukazující prodlouženou délku života u myší, tak je to pravděpodobně jen prevenci. Rakovina a pak o 6 měsíců později publikoval článek, který to dokazuje. Zpoždění celé řady způsobených věkem, podmínky a úmrtnost prostřednictvím, různé mechanismy, takže ano, nemám. Myslím, že je to všechno známé, ale já stále doufám, že to bude, ale. Vrátím se k tvému poslednímu bodu, který jsem. Myslím, že je zajímavé, víš, že máš té 6krát v kvasinkách, 10krát v červi a 40% u myší. Prodloužení života o 1 gen. Manipulace. To říká o lidech, myslím dělat. Myslíš si to? S těmito geny jdeme správnou cestou. Klesne to na 10 nebo je to? Stále to bude 40%, myslím, že my. Nevím, ale. Trochu spekulujte pro mě. No, teď když to je ono. Milionová otázka, myslím a ty. Vězte, že existuje spousta firem zaměřených na stárnutí. A jsou. Myslím, že to je velký důvod, proč to máme. Růst v biotechnologiích. Dlouhověkost biotechnologií je právě díky tomu. Objevy o tom, jak je zrání plastů. Ale na vaši otázku si nedovolím. Že můj odhad je, že to bude méně u lidí. Protože i myši. Je to jeden z problémů modelu. Systémy jsou to 2. Jedním z nich je, že je to krátkodobé, takže víš možná co. Co dělá Bernisův trailer, udělalo to. Myšlenka před desítkami let je, že možná co. Dělá žijí déle, víš. Lidé už mají pravdu. Takže, že víte, že to bylo u lidí opravené. Druhý. Samozřejmě je to nebo to druhé. Omezení modelových systémů je, že většina z nich jsou geneticky homogenní. Napětí vidíš, oni to neviděli. Elegance, vidíš, že to není všechno jako ITP. Nedělej to, ale vidíš hodně. Studie na myších probíhají geneticky. Homogenní vlaky myší typicky černé. Sixmose, což je v podstatě tlustá myš. Že víte, jestli používáte tlustou myš. Jak manipulovat s IGF-1 a inzulínovat. Dává smysl, že vydrží déle, ale co se stane, když je vezmeš? Genetické manipulace a ty je dáš. Znáte tu malou myš, nebo menší, který nedostane obezitu. Tolik, to je velké. Otázka teď, A když děláte kalorickou restrikci, jsem si jistý, že i přes kmeny myší, víš, že nedostaneš život, rozšíření ve všech z nich. Takže můj tip je, že zase. Spekulovat a možná se mýlit. Ať už to je, když se podíváte na geny. Kdybys mohl extrapolovat myší geny na člověka i. Myslím, že některé z nich by fungovaly v některých lidé. Ale možná ne u každého, kdo je velký. Ale to je také ta velká otázka. A proto potřebujeme, víte, přesná medicína a toto, prediktivní biologie se pokusit předpovědět. Myslím jakou genetiku. Varianty budou přínosné. Kteří lidé mají odlišnou genetiku. Že to je můj odhad. Některé geny fungují u některých lidí. Je tu spousta Black Six. I lidé tam venku, kteří jedí. Přejídání a mám Takže může to být dobrý model pro některé lidi, ale souhlasím a už někteří z naše data z AKG. Jak intervence naznačuje, že funguje lépe u lidí, kteří jsou ve srovnání s těmi, kteří nestárnou dobře. Jsou a tak. Víš, nevím, jestli to bude jako. To bude případ každého. Intervence, nebo to je prostě unikátní. Nalezení ale. Určitě si nemyslím, že něco je. Bude pracovat v každém a to. Nás přivádí k této přesnosti, kterou jsi. Zmínka. Ale to je myslím, že to je jeden problém. Někteří lidé poukazují na to, co je v těchto modelových systémech v pořádku. Jako tlusté myši a podobně, nezdravé. Zvířata my jen, víš, přivádíme. Je normální. Správně. Že dobře, možná kalorická restrikce nebo některé z těchto manipulací nebo repamicin bude fungovat u jedinců, kteří mají nezdravé stravy na nezdravém životním stylu. Ale pro osobu, která už má zdravá strava a zdravý životní styl nebudou fungovat. A myslím, že to by mohlo být. Řekl bych, že je to problém. Ano, nevíme,
Víš, hodně jsi zmínil o tom, že mi potřebuji více mechanistického porozumění a s tím rozhodně souhlasím. A myslím, že jako někdo, kdo byl, snažím se najít geny, které ovlivňují stárnutí, většinou kvasinkami v mém případě, ale i v jiných, také druhy. Doufali jsme, že tyto genetické schopnosti převzít mutanti a dostaňte se k mechanismu, ale je to. Ukázalo se, že je to velmi obtížné, víte, a klasickým přístupem byla epistáze, kde vyřadíte gen, který, myslím, že je dole po proudu a uvidíme, zda účinek vašeho genu zmizí, ale každý čas, kdy to uděláme, víte, že dostaneme složitá, víte, síť genů, interakce a nikdy to není jen jednoduché. Lineární dráhy, které ukazují na příčinu, příčinnost a vyřešení stárnutí. Cesty. A myslím naše genetiku, co si myslíte? Zamyslete se nad tím, nebo je to genetické. Přístup. Říká nám, jak dělat farmakologii, ale pravděpodobně nám to tolik neříká. O mechanismech, jak jsme doufali. Hudba. Myslím, že se dotýkáš. Myslím, že je to velký problém. Myslím, že biologie je prostě příliš složité na to, abychom to pochopili, myslím. Řekl bych, že myslím ten příklad i. Obvykle se používá Alzheimerova choroba, protože Alzheimer přibírá na váze, myslím. Je to jen jedna tkáň, která tě zasáhla, Věděl bys, že je to jednodušší než stárnutí, myslím, že byste si mysleli. Alzheimerova choroba je součástí stárnutí a tak. Je to jen jedna složka a je jich víc. Věci, pro které je více financí. Alzheimerova choroba. Myslím, že je to asi 3 miliardy. Peníze každý rok, kdy dostanou financování. Takže je to, víte, je to Altos Labs. Každý rok, kdy dostanou. A není tu ani jeden lék a my nemyslím si, že můžeme říct, že rozumíme. Mechanismus algoritmu, i když existuje. Jsou hypotézy, takže si myslím, že problém je, že biologie zejména. Tyto složité procesy a nemoci jsou opravdu složité a když začneš, snažím se udělat pátrám se v tom, prostě vylezeš nahoru, dobře? To je tato genová síť a pak, co nám to říká a co ty? Stále to nedokážeme pochopit. Teď, myslím, že lidská biologie je stále velmi složité Ale například, když se zaměříte na buňky a asety, to je jednodušší fenotyp než organismální stárnutí a tak. Doufám, že alespoň některé z mechanismy buněk v podstatě jsou chápal jako zkracování telomer, takže že si myslím, že musíme udělat krok. V době myslím, že bychom měli se mechanistických studií, i když zní to dobře, ale jak si právě poznamenal, je to opravdu těžké udělat. A vlastně bych přidal jeden z věcí, které jsem měl. Všiml jsem si během let, že máte. Na všech těch biotechnologických firmách pracují. Stárne, ale pak většina z nich přejde na svou pozici. Přechod od stárnutí k věku podmíněnému. Nemoci proč proto, protože říkají, to je opravdu složité, nebudeme. Zrušte to, můžeme rovnou dělat rakovinu. Ne všechny přecházejí na rakovinu. Ale dost lidí přechází k rakovině nebo další věkem podmíněná nemoc nebo něco podobného. Observační studie, která nefunguje. Opravdu ti řeknu něco o mechanismech protože je to opravdu složité. A myslím, že to se vrací ke složitosti lidské biologie. Potřebujeme. Ještě nás čeká dlouhá cesta, obávám se, dokud dobře nepochopíme lidskou biologii. Mohli bychom pokračovat na věky, možná přivedu. Diogo přichází položit pár otázek úha. Ve skutečnosti žádné diskuse v portugalštině. Lidi, co jste řekli, nebylo to příliš pesimistické? Chtěl bych znít příliš pesimisticky, protože si myslím. Nakonec ten kód rozluštíme. Dáváš to do sklenice poloprázdnou. Komentáře zde říkám. Že by mi teď bylo potěšením. Spustíte Q a Pedro a je to potěšení. Víš tady, vlastně jsem na dovolené, ale věnoval jsem si čas na tuto poctu. Máme spoustu otázek, tak dovolte. Snažte se je shrnout. Jedním z nich jsou vlastně výpočetní modely, které tvoříš. Používání ke studiu nezávazných vztahů. Že neexistuje korelace mezi určitými geny, biomarkery a zdravotní výsledky. To je dobrá otázka, Že si to můžete udělat nejdříve. Výpočetní přístupy vám to dávají, předpovědi, které vám nedávají jistoty, takže můžete použít pro. Například v rychlé analýze výrazů. Můžeš udělat něco jako směrovou. Analýza výrazu můžete skutečně. Řekni, jestli jde na. Pokud máte dostatečná data, abyste mohli určit, zda konkrétní pár genů, pokud jste to vy. Znát gen A regulující gen B nebo vice verše. Takže. A můžete přinést přepis. Regulační data proto, stejně jako v některých případech lze kauzalitu odvodit. Nebo můžeš předpovědět kauzalitu, dovol mi. Přeformuluji to, ale nefunguje to úplně. Čas a jsou případy, kdy máte velkou síť kontaktů a máte to v pohodě, takže tento gen se zde zdá být příčinný, ale pak máte další gen, který je
Je tam nenávistné, takže to není vždy snadné. Že bych řekl, že tyto metody můžete použít. Jako analýza směrových výrazů můžete. Podívejte se na vazbu transkripčních faktorů. Stránky EHM nebo můžete začlenit data na regulace transkripce, kterou můžete v některých případech odvodit příčinou souvislost. Ale pořád to tak není. Víš, že je to pořád 100krát přesné. To je samozřejmě ten problém, takže tak to je. Je to umožňuje. Vytvořte hypotézu o příčinnosti, že můžeš ten test ne. Experimentálně. Dobře, skvěle, ano, přesně tak, máme taky. Otázka od Kamil Pavis a mě. Vlastně si pamatuješ, že jsme to měli. Rozhovor před lety, když jsem ještě byl ve tvé laboratoři, a je to o krátkodobém. V podstatě druh nebo zásah. Genová hrana obsahuje geny, které jsou životem, prodlužování života a zkrácení délky života, když jsou vyřazení nebo přehnaně expresní. Nicméně, Campbell má trochu obavy z dat ze studie ukazující, že život zkracování, protože je snadné zahřát. Organismus bez ovlivnění rychlosti stárnutí. Zvažovali si to? Zaujatost. No nejsem si jistý, co, tak souhlasím. Myslím, že věk genů se asi odrazí. Zkreslení v oboru, takže se bere stáří genů. Z literatury a tak to bude. Odrážejí předsudky, které vidíte. Literatura, která je podobná vědcům. Experimenty. Myslím, že existují předsudky, Té vědci mají tendenci publikovat více pozitivních výsledků, než kolik publikují. Negativní výsledky a to je zkreslení a jsem si jistý, že Gene H to má, takže pointa je, že existují. Předsudky, nejsem si úplně jistý, co vy. Osud jako, nejsem si úplně jistý, jak na to. Řeč, to je ten problém, víš, je to v podstatě tak, jak to je, takže jsme. Vědom si jich, ale myslím, že je to opět odraz zaujatosti vědecké komunity. Tak říkajíc jsem publikoval. Článek UHA začátkem tohoto roku se jmenoval který. Je to tak, jak je každý gen spojen s rakovinou. A to odráží předsudky, protože většina rakovin nejvíc. Lidé pracují na jakémkoliv genu a budou se snažit. Spojovat to s rakovinou to neznamená, že každý gen je příčinný v rakovině. Jen to znamená, že si myslím, že to odráží. Opět zaujatosti výzkumníků. Studovat rakovinu víc než kterýkoliv jiný proces tak. Takže nejen pro teenagery, ale i pro vědu. Bohužel je literatura plná. Tyto zkreslení Není to tak snadné řešit. Ale asi to záleží na druhu analýzy, kterou chcete udělat, tam možná. Myslím, že to mohou být výpočetní metody. Řešení myslím. Už jsme. V našem článku z roku 2016 jsme to opravili. Kvůli publikační zaujatosti tedy oprava. Sítě pro počet. Publikace spojené s každým genem. Můžeš to udělat, ale myslím, že je to nemožné je všechny napravit. Odpovídá to na otázku. Myslím, že ano. Jak to děláš? Ano, myslím, že ano. A myslím, že i ten druhý. Že pro tuto otázku je to v podstatě. Pokud opravíme krátkodobý zvířecí model. Organismus způsobený nějakým druhem. Intervence. Je to, jestli skutečně získáváme nějaký vhled přirozenému procesu stárnutí, nebo jen pokud budeme pracovat s dlouhodobými druhy a prodloužení života. To je velmi dobrá otázka a opět přemýšlet a to je něco, co lidé. Už jsem na to upozornil. Možná ano, možná jak říkáš, možná. Nebudou relevantní pro dlouhodobé orgasmy i je to možné. Souhlasím, ale nejsem si jistý. Dobře, děkuji. Takže je tu i víc otázek, myslím. Je to spojeno s tím, mám podezření, že tvůj multiomika studie, kterou jste prezentoval. A v podstatě tam stojí, že Pokud pak je to nakonec posttranslační modifikace, protein jako endometrikulace, ubikvinace a tak dále. To jsou v podstatě hybatelé buněk. To jsou hlavní hybatelé buňky. Je to pravda o stárnutí, takže v podstatě. Myslím, že to, co se snaží říct, je to Myslím, že je to vejce a kuře. Problém je tedy to genomické poškození, které nějakým způsobem to reguluje epigenetiku. Nebo je to epigenetika, co vidíte, z dat, která nějakým způsobem regulují, jak je genom vyjádřen. Překlad. Ano, takže to je zajímavé. Zpochybňujeme něco, co jsme dělali, byli jsme. Diskutuje vlastně, myslím, že je tu. Myslím, že existují různé linie. Myslel jsem, že upřímně si nemyslím, že data. Analýzu, kterou jsme vám pak řekli. Jasně, tak nebo tak, myslím tebe. Mají korelace a máte. Jak to říct, máš asociace. Máte signály z epigenetiky. Opravy DNA drah a tak dále, ale ano. Co pohání, co si nemyslím, že bychom. Mohu udělat silný předpoklad, myslím. Můj
Obecněji řečeno, teď myslím své. Obecný pohled. Je to Nejsem úplně přesvědčený například o roli mutací při stárnutí. Myslím, že poškození DNA může hrát roli v stárnutí nějakým způsobem. Myslím Davide. Sinclair má takový koncept, který znáte. Ztrácíte epigenetické informace, protože poškození DNA. Možná to tak je, možná je. Je tam spousta epigenetických informací. Každopádně bez poškození DNA to může být. To může být také a já. Představte si například Horvatovy hodiny. Ukazuje, že máte epigenetické změny od velmi raný věk, znáte z embryí. Je to poháněno poškozením DNA i. Jako mutace máš a máš. Škodlivé i v raných fázích. Ale nenutně. Předpokládám, že to způsobuje stárnutí, takže si myslím. Stále je tu spousta otevřených otázek, takže myslím, že je to skvělá otázka. Obávám se, že vlastně nemám odpověď. Ale, myslím, že tam je tam. Různé způsoby, jak o tom přemýšlet. Jeden je to, že z toho vzniká poškození DNA. V epigenetickém poškození nebo epigenetice. Ztráta informací, která způsobuje stárnutí. Existuje koncept, že máte DNA. Poškození a to samo o sobě pohání stárnutí. Nebo mutací. Nebo je to možná jen epigenetické. Ztráta informace sama o sobě, že myslím, že to způsobuje stárnutí. Hypotézy jsou Myslím, že tam venku jsou. Každý z nich může mít pravdu, ale může mít pravdu. A taky všechno může být špatně, možná něco. Jinak, nejsem si jistý. Jak moc jste přesvědčeni tím, že prodáte stárnutí, když už jsme u toho tématu? Nemoc? Takže jsem dělal doktorát, podívej se. Dělal jsem doktorát Cells in Essence a pak na buňkách v podstatě jsem nepracoval po dobu 10. Taky možná ne, možná 8 let, takže já. Myslím, že by ti to mělo něco říct. O tom, jak si myslím, že je to prodej a aktiva. Důležité je teď mít články z laboratoře Universal in Wenderson. Na celé senescentní, kterou víš, že mě udělala. Dobře, možná buněčné stárnutí. Hraje určitou roli při stárnutí, To mě přimělo přemýšlet. Že by to mohla být možnost. Ale řekl bych, že porota je pořád venku a nejsem si tím moc jistý. Buňky v podstatě jako příčinný faktor stárnutí chápu. Buňky v podstatě jako stresová reakce. Takže víš, je to jako oheň. Oddělení těla, víš, že dostaneš. Něco není v pořádku, máš buňky v sobě. Esence, protože spouští zánět. Protože chce, aby se opravil nebo chce bojovat s infekcí, cokoliv. Něco není v pořádku, máš salsu, tak ty. Mají korelaci. Ale a samozřejmě, pokud máte příliš mnoho. Pokud to bude špatné, stejně jako kdybyste mít příliš velký zánět, pokud je to. Ale pokud zánět nemáš, nemůžeš žít taky, že? A pokud ne, mít buňky v podstatě nejsou dobré pro ty buď, takže víš, je to jako zlatovláska. Lana pro buňky v podstatě ale zda. Je to příčinné při stárnutí, řekl bych, že ne. Přesvědčený, ale zároveň mám otevřenou mysl. Myslím, že budeš muset být pokorný. Biologie a o tom víš, možná je. Jsou věci, které nevíme a jsou tam. Neznámé věci, které ani nevíš. Vím, že nevíš. Že možná bych měl pokračovat s nějakými. Další otázky, takže je tu další. Jeden, který v podstatě souvisí s tím, co jsou hlavní překážky a omezení. Aplikace víte, tyto výpočetní metody, na které jste se specializoval. Že výpočetní metody nejsou. Víš, že to není tak těžké. Myslím, že existují omezení pro. Například někdy máte data. Omezení. Víš, že ne. Nemůžeme například jednobuněčnou buňku. Sekvencování máte spoustu dat od myší dnes, protože stárnutí se blíží. Víš, z Kaliko a od ostatních. U lidí je to mnohem složitější. Myslím zvláštní, víš, mozek já. Z nějakého důvodu mi lidé nepřipadají. Chtít dát vzorky mozku pro výzkum, víš. No takže je to, víš, my. Mají omezení při získávání kvalitních dat. Sety zejména od lidí. Že to není omezení jen v stárnutí, ale také dobře stárnutí. Protože potřebuješ vzorky ze starších. Jednotlivci, kteří není vždy snadné získat. Že někdy máte omezení v termíny dat. A pro tento druh výpočetní přístupy, které potřebujete, kvalitní potřebujete. Kvantitativní, kvalitativní data také. Takže ve své prezentaci jsi vlastně řekl, že nyní dochází k posunu od dat. Množství je limitujícím faktorem nebo generování dat pro celou zemi. Analýza dat se nyní stává hlavním předmětem. Soustřeď se. Jaká jsou tedy omezení? Takže rozhodně to tak je asi. V trochu jiném kontextu, takže zlý je, víš, že je to pro tebe snadné. Sekvenujte svůj genom, je to levné a snadné. Materu to lze udělat poměrně rychle. A dostaneš spoustu dat.
že za pár dní můžeš získat svůj genom. Ale pak ti to bude trvat týdny, pokud ne měsíce na to, abych to opravdu zjistil, víš. To všechno znamená, aby to bylo to, co jsem. Znamená to, že je velmi snadné ho generovat. Data. Analýza je asi složitější. Co tím chci říct je, že obecněji při aplikaci strojového učení nebo výpočetní analýza někdy je kvalita dat a množství bude omezením. Zejména lidská data. Například myší data, myslím. Je jich dost, takže to jsou. Některá omezení bych řekl HMM. Protože víš, když se podíváš na ostatní obory, které znáte jako rakovina, například víš, že je tam mnohem víc dat. Že to by byla asi jedna z omezení. Není to výpočetní omezení, ale víte, myslím, že největší úzké hrdlo v asijském výzkumu je. Opravdu tolik času to zabere. Experimenty, myslím, že to není něco, co můžete změnit penězi nebo technologie. Pokud chcete studovat stárnutí, i když jste v myši, bude ti to trvat roky, Víš, že můžeš mít všechny peníze od Zeltos, Calico a Google all. Peníze světa nebudou. Změna, kterou stejně budete muset vzít několik let na tyto experimenty a pokud chceš něco otestovat na člověku. Bytosti například, pokud chceš. Klinická studie, která stále pokračuje. Vezmi si čas znovu, není tam nic. Není cesty jinak, není cesta. Technologie nebo peníze to mohou vyřešit. Problémy. A myslím, že to je vnitřní. Omezení studia stárnutí. Obory jako rakovina nemají. Které jsou. Což brzdí pokrok v oborech, ale opět nemají úplně snadnou cestu. Řešení. Co doufám, že některé z výpočetní práce. V práci s křemíkem, kterou my i ostatní děláme, je to. Můžeme snížit počet experimentů, že místo 10 klinických studií k dosažení jednoho úspěšného příběhu stačí na 3 nebo 5 klinických studií, Nebo uděláte 10 klinických studií, ale vy. Mám 2 úspěšné příběhy, takže to je. Co doufám, že změním, je udělat. Procesovat efektivněji, takže získáte více. Zásahy za stejný počet. Experimentální práce, kterou děláte, nebo klinická. Trials, takže asi musím skočit do toho. Dochází čas, díky moc, že jste se připojili k pořadu. Někdy tě zase připojíme a těším se, že se brzy uvidíme. Takže chci všem připomenout, aby používali chatovací funkce, panelisté a vše ostatní. Možnost účastníků zanechat komentáře a zpětná vazba k pořadu. Sledujte novinky z našeho Centra pro zdravá dlouhověkost na škole, medicína a také na lékařské fakultě a titulky. Také můžete naskenovat QR kód a získat do našeho Twitterového účtu a pokračujte v diskuse o stárnutí. A můžeme se také pokusit to propojit. Náš Twitterový účet k některým z webové stránky, které Pedro zmínil i svůj Twitter. Účet, pokud byste měli zájem. Nedávno jsme spustili naše webové stránky pro Centrum pro zdravou dlouhověkost také. Potnus a tak tam. Je odkaz, kam můžete jít na návštěvu. Ten web a podívat se, co se děje. Pokud se rozhodneš příští týden. Máme tu Robina Daleyho, který ne. Ještě nám dal jeho titul, ale pravděpodobně bude souviset s cvičením a stárnutím. Risknu to a hádám, že budu dělat hostitele, takže to bude zajímavý rozhovor a já bych chtěl. Nechám vám naše finální video, které je o 86letém Agongu. Na demenci je to tak, že jsi ve svém vlastním světě, takže si pamatuješ jen, co si chcete pamatovat a co vy, jako. Akong má rád jízdu na koni, takže Akong to udělá. Vždy si pamatuji jízdu na koni. Jmenuji se André. Jsem Akongův vnuk, jsem hlavně zodpovědnost za zacházení s Akongem. Nosil ho na různá místa, aby se ujistil, že dělá věci, protože Akong může být trochu náročný. Hudba je velmi vážně se týče jízdy na koni, kdybychom řekni mu, že nemůže jít na koně. Jízda. Jsem si jistý, že Arkon přijde na to, co skvěle. Opusťte dům a pak běžte pro jeho. Jízda na koni sám. Hudba. Akong se vzdal svých oblíbených svačin. Většinu času cvičil lezení nahoru a dolů po schodech dělat dřepy, protože stáje vyžadovali, aby měl čistý zdravotní listina a také musel být pod určitou váhou. Medium. Hudba. Zahraniční. Hudba.
Hudba. Mnozí z nás nemají trpělivost. Který Argon má? Udělá si čas, aby se ujistil, že kůň. Yes. Aniž bych ukázal jakýkoliv náznak toho, že jsem unavený. Než jsem potkal Argonga, přemýšlel jsem o možná 60 můj jezdecký zážitek je. Bude to za tebou, ale teď. Myslím na to až do svého úplně posledního dne. Budu muset jezdit na koních, to je ono. Druh inspirace, kterou Argon nanesl. Já a tady mi řekněte, H je jen číslo. Hudba. Cítím se jako sluníčko. Jako jaro. Jako by něco bylo ve vodě a já. Hluboký nádech. Cítím se tak lehce. Jako bych to dokázal. A nic ve vesmíru nemůže vzít. Přesně to. Teď to vidím jasně. Hudba. Potlesk. Hudba. Jdu dovnitř. Hudba. Hudba. Jsem na cestě a jdu za. Znamení mé radosti. Hudba. Moje místo. Hudba. Ty.